Hej, halo, spíš? Ano, Frér vydal nové video. Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího videjka. Tentokrát se podíváme opět na Fradit, protože jak jistě víte, tak Fradit je určitě super věc v dnešní době. Každopádně mi napište do komentářů, jak si užíváte prázdniny, dámy a pánové, protože za mě si myslím, že to je celkem fajn. I každopádně se po dní usadte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, protože začínáme. Jméno je Frajer. Prostě můžete mi říct, jak někdo může tvrdit, že zvířátka nejsou roztomilá. Teď se podívejte, kočička, pejsek, hladí ho pěkně po hlavičce a jak on drží hezky, jak se naklání. Já si myslím, že za mě prostě zvířátka jsou jedny z těch nejvíce, ale nejvíce roztomilých stvoření na planetě. Pokud souhlasíte, like, prosím. Bro, is that you? 20. Cože? Tento den byl crazy. Kámo, tak to vůbec tady toto jakože, jako chápu, že to je fake, jo, ale ty vole. Kdo si dá s tím prostě ale takovou práci, jako chápeš? To je ale roztomilé, to je prostě jako, Dělavinky, ježiši, to je úžasné tady toto. To je prostě, to je fakt památeční fotečka, pěkně zaramovací, tohle je prostě jako bomba, toto si představuju dnešní mládeži. Husky prostě, husky jsou ti nejlepší, jako husky prostě, to je rasa psa, kteří jako, to je něco úžasného a to je fakt bomba, ty blaho. Jako toto vidět a fakt se směju jako úplně, wow. Jaj. A tak, je léto, chápeš, musíš se schladit trošičku a no prostě hrál si, zase z toho namočil, no. No jo, Scooby-Doo prostě. To je ale dobře vyfocená fotka, jako toto podle mě není upravené, tohle je fakt takhle vyfocené, si myslím. Pěkný kulaťoučkej. To je tež taká pěkná fotka, ty byla taková nepravidelná, víš, taková jako procítěná prostě, to je úžasné, to je prostě bomba. O, jak si to natřásá tím peříčkem, to je velice, ale odvážné, to je, wow. Jakože já znám jeden velký fakt o panu Pštrosovi a to sice 15+, by the way, věděli jste, že oni mají největší... No jo, někdo mě hodl štěstí a uklofnul tu zprávu. Počkat, co? Já bych si ale taky myslel, že to je upřímně buchta. No, Garfield a jeho lazaně. Teda před a po. Ale jako chleba to vypadá fakt jako ústě. To jako neříkám. Ale je faktem, že ty kočky si dokážou vlézt prostě do všeho. My jsme měli doma hodně koček, máme ještě dneska i hodně koček. Jako většina spíše jako lítá po venku, když už teda na to přijde. A můžu vám říct, že ty kočky jsou fakt schopné vlézt všude. A to se nedělám srandu, takže tohle jako na jednu stranu je to fakt milé, ale mě to nepřekvapuje. To spíš lidi z města jako by více překvapilo, jo. Nic proti ním samozřejmě, ale je to tak, jako když tady přijeli lidi z města, tak si divili, jak je možné, že nám tady vůbec ještci jeho zmysek, jako jo, ale tak chápeme se. Třeba už jste zvyklí aj na něco vy. Kdo ví. Ne, to je tak super, prostě ještě ty čapky, ten, joho, to je bomba tady toto, vážení, to je prostě taková bomba tady toto, úžasné. No jo, jako nevím, jestli bych to měl brát jako roztomilé, ale ten, jako je faktem, že ten kocourek je vážně k sežerání a to doslova jako. Ježíš, to je nádherné, to komu se tady toto povedlo, tak to je nádherné. Tady fakt si jakože dali záležet. To je bomba. Jenom ten čumek, jak tam lezl.
Tež nádherná fotka, jak je roztomilý, ty blaho, to jen. Fakt to hned chcete si to prostě pohladit, úplně tak něžný. Máš oči koně. Ale jak jsou vyfintění, takový fešáci, paráda, úžasně, ten tam ještě upravuje to kravetičku trošičku, teď otáhla za uši, byl asi neřekl úplně něco, co bych chtěl slyšet. Každopádně ten mu dává dobré gardy, no. Prostě od Čínci tady dělá očividně z toho rodinný vejlec. Jo, takový to, a kam jdeš, bude se fotit, úsměv, hlavně úsměv, ta kočka je z toho sice úplně váj, ale chápeš. No tak, pořádně se do něho, ten výraz, tak to je bomba, ty blá, to je fakt, how dare you, sir? No tak toto jako, o tomhle se asi úplně bavit nebudeme, protože tohle je fakt bomba. Prostě název videa, já už to vidím, zvířata jsou prostě vtipná, nebo něco na ten způsob tam určitě. To je bomba, ale jako co se týče, wow. Co dokáže zrcadlo a kočka, dámy a pánové, to je bomba, ale. Guess with time machine, human still works for us. Mal cool. Dogs with time machine. Help, I cannot breathe. What the fuck is that? Podobám se mu aspoň trošku. Já si myslím, že jo, dámy a pánové, že aspoň trošičku ta podoba tam je, co? Akorát, že to nemám žádné malé kuršáky, ale tak to už je úplně jedno. To je pěkná fotka, fakt pěkný. Hodně pěkný. Tohle je bomba. Jo, bráško, já vím, že mi chceš našeptávat, já to vím, ale ne, jako jsi hodnej, čau, ale to asi úplně vynecháme, že z tohohle scénářem. Co pak by náš pejsek potřeboval, sušenku nebo bazén? Toť otázka. Čistě teoreticky skočit do bazénu? Ne, on se bojí prostě sušenky. Ale no tak, to dáš, však na tom nic není. Já jsem takovej debil, však to není sušenka, to je žába. Já jsem si teďka přečetl. Our dog meeting his first frog. Že sušenka, ty vole, F do chatu. Spider burp. A tak oni se udrží těma drápkama, že jo, to jako, ale pěkná fotka, jako momentka je to fakt super. To jako, to se jim povedlo, tahle fotka, to je fakt vynikající. Jako, mě by se to upřímně taky hned vybavilo, jako kdybych viděl tohle, tak je to prostě bug z doby ledové 3, kdo nezná, tak prosím se běžte hned podívat, stopněte tohle video, běžte se podívat na dobu ledovou 3, tuším, že u svých dinosaurů se to jmenovalo, nebo tak nějak, když tak mě opravte, a pak se tu vraťte a pochopíte, jo. Prostě Bug, jedna z nejlepších postav tohoto univerza. Fakt, že jo. To nějaká veverka může jít do háje. Ježiši, ale to zbarvení, to je bomba. To je bomba. Tak to je parada. Toto jako, to nemá chybu. Vždyť to kurňa, vždyť to nemá chybu. To je parada. Proč mi to strašně připomíná dnešní situaci na Ukrajině? Takže lidi, tohle byl dnešní video, zpravdě to, pokud se vám líbilo a chcete více takových videí, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohleto videjko mezi přáteli, hodně to pomůže, no a napište mi opět do komentářů, třeba druhý komentář, co byste chtěli natočit třeba případně i příště. Každopádně já se v tuto chvíli s vámi loučím a budu se moc těšit už na další video. Kurně, už teď se těším. Takže jo lidi, mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.